Královna Dáša na hradě ví o tajemném pokladě. No a princ Jirka o tom slyšel a pro poklad si na hrad přišel. No, tak jsem tady pro ten poklad, tak mi ho dejte, já hned jdu, ať to nezdržujeme. Co je? No tak já si ho najdu sám, vás tomu vůbec nepotřebuju. Sám to Jirka nezvládne. Jak pak to asi dopadne? Ale že je náš kamarád, tak budeme mu pomáhat! Ukažte mu, kde je hrad. Královna, no vidíte, já jsem vám říkal, že si ten poklad najdu sám. Že vás tomu vůbec nepotřebuju. Jdu si pro něho. To... Královno, pust mě dovnitř. Já si jdu pro poklad. Královno, nevidíš snad, že přišel princ pro poklad? Proč si nemá jako ryba? Kde pak se tu stala chyba? On tu chybu napraví, jen když slušně pozdraví. Stačí přece říci jen hezky nahlas. Dobrý den! Aha, já jsem nepozdravil. Tak já to napravím. Královno, dobrý den. Dobrý den. No vidíte, já už můžu jít. Tak královno, já si jdu pro poklad, tak mi ho dej a já hned jdu, ať to Co nedáš? Tak nač sem chodím, ale já si ho najdu sám. Marně Jirka poklad hledá. Ta královna mu ho nedá. Dobře ví, jak by ho chtěl. Na co ale zapomněl? Ano, já ten poklad mám. Každému ho ráda dám. Stále při sobě ho nosím. Zapomněl však říci. Prosím! Aha, tak já poprosím, to napravím. Královno, prosím tě, dej mi ten poklad. Prosím. Tak už ho mám. A co pak tam asi je? Je to smutné na mou duši. Vždyť on neví, co se sluší. Když mu něco darují, má přece říct. Děkuji! Nevíš, proč to nejde otevřít? Aha. Královno, děkuji. Prosím. Ale tam nic není. Poklad hledej hlavně v sobě a ne někde na hradu. Teď se umí slušně chovat, pozdravit i poděkovat. No a v tom je větší cena než v nějakém pokladu. Ano, je to víc než zlato. A tak si dejme ruku na to, že na slušnost a dobrý den už nikdy Nezapomenem! A co vy? Nezapomenete?